Já bych poprosil, kdyby za náma přišel pan starosta a něco vám řekl. Dobrý večer. Já to řeknu především, ale řeknu to hlavně paní Vlastě. Paní Vlasto, všecko nejlepší, ať vám to dobře zpívá další dlouhé roky, ať nám děláte takovou radost a reklamu, jak jste nám dělala doteď. A jsme moc rádi, že jste nejenom dneska tady s náma, ale že chodíte a aktivně se podílíte na kulturním životě v naší obci a nejenom v naší obci. Všecko nejlepší a děkujeme vám.